Byl pozdní večer, 1. máj. Večerní máj byl lásky čas. Land Roveru z valku jízdě hlas, kde Dajbichův poligon stál. Radost. Po těch dlouhých dnech lockdown už končil ten svůj žel. Svou lásku řidič v rukách měl a na rtech veselý měl vzdech. Defender nový v křových stinách do bahna bořil vzorek kol. Brod zvučel temně tajný bol. A Jaguar projevu jiných. F-Pace a další krásky. Testovat budem měsíci lásky.